ve svobodě Božích dětí a zříkáte se proto hříchu. Chcete, aby vás nikdy hřích neovládl a zříkáte se proto všeho, co k němu láká. Zříkáte se tedy ducha zla a všeho, co působí a čím se píší. Věříte v Boha Otce Všemohoucího, Stvořitele nebe i země? Věříte v Ježíše Krista, Syna jeho jediného, Pána našeho, jenž se narodil z Marie Panny, byl ukřižován a pohřben, stal z mrtvých a sedí po pravici Otcově? Věříte v Ducha Svatého, Svatou církev obecnou, společenství svatých, odpuštění hříchů, vzkříšení mrtvých a život věčný? Tak věříme, tak věří církev a tuto víru vyznáváme a oné naší slávou v Kristu Ježíši našem Pánu. Amen. Nesme, Pane, chléb a víno,
Slavení, kdy jsou pozváni k večeři Beránka.